Jak tedy vybrat systém, který vyčistí vodu tak, aby byla čistá a zdravá? To správné zařízení by mělo být založeno na systému filtrace prováděné prostřednictvím membrány reverzní osmózy, mělo by používat technologicky vyspělé filtry, mít působivou ohromující účinnost, nejvyšší výkonnost měřenou v maximálním počtu litrů produkce vody za den, bezpečnostní prvky a mělo by být řízeno počítačem s displejem. Aquina Pro značky Ceptr je tím nejlepším řešením pro čistou a kvalitní filtrovanou vodu. Aquina Pro je technologicky vyspělý filtrační systém založený na principu nejúčinnějšího procesu filtrace – reverzní osmózy. Systém 5stupňové filtrace, jímž je zařízení vybaveno, zajišťuje maximální vyčištění vody a účinné odstranění téměř všech nebezpečných znečišťujících látek. Výsledkem je čistá a kvalitní voda. Toto plně automatizované a praktické zařízení představuje nejúspornější řešení pro zajištění vašeho každodenního zdroje vody doma i v kanceláři. Je to vaše vlastní čistička vody ve vaší kuchyni. To pravé řešení pro 21. století, které chrání vaše zdraví a životní prostředí, šetří váš čas a peníze. S Bohem plastové láhve. Navždy. V rámci prvního stupně filtračního procesu prochází voda 5mikronovým PP filtrem, který účinně odstraňuje větší částice jako rez, písek a jiné pevné nečistoty. Poté se dostává do kuličkového uhlíkového filtru, který z vody pohlcuje volný chlor, pachy, zbarvení, organickou hmotu a ostatní látky. Při třetím stupni filtrace prochází voda 1mikronovým PP filtrem, jenž filtruje částice menších rozměrů, jako například naplavené pevné částečky a koloidní látky. V rámci čtvrtého stupně se voda dostává do nejdůležitější složky tohoto úžasného systému, do membrány reverzní osmózy, kde probíhá čištění vody na molekulární úrovni. Z vody jsou zde odstraněny bakterie, viry, těžké kovy jako železo, olovo, měď, kadmium, rtuť, azbest, arzén, zbytky pesticidů, 2,4,6-trichlorfenol, dusitany, dusičnany a ostatní škodlivé látky. Nakonec již přečištěná voda prochází kokosovým filtrem, který upravuje její chuť. Za jeden den můžeme získat 370 litrů čisté a kvalitní vody. Zařízení používá membránu reverzní osmózy, která vyčistí až 378 litrů za den. Aquina Pro se rovněž vyznačuje vynikajícími funkčními prvky a propracovaným designem. Hermeticky uzavřená, vestavěná vodní nádrž o objemu 9,5 litru je plně chráněna před jakoukoliv druhotnou kontaminací. Kvalitní a čistá voda je kdykoliv k dispozici. Panel s inteligentním displejem zobrazuje pracovní režim zařízení Aquina Pro, zatímco počítačově ovládaná skřínka automaticky řídí a reguluje optimální spotřebu energie a vody. Na inteligentním displeji se zobrazují tyto funkce: pracovní režim, tlak zdroje vody a přívodu vody, pohotovostní režim, režim proplachování, stav filtrů. Aquina Pro se díky svému modernímu a prostorově úspornému designu dokonale hodí všude tam, kde je to žádoucí. Do lázní, sportovních center, kanceláří, mateřských škol, lékařských ordinací i do domácností.